Přední stěrače se vyměňují obvyklým způsobem. Při zapnutém zapalování a vypnutém motoru posuňte páčky pro ovládání stěračů do nejnižší pozice, aby se lišti stěrače vysunuly z podvíka motoru. Zvedněte rameno stěrače a stlačte výčnělek níže tlakem na obě strany. Poté posunutím lišti stěrače podél osy ramena uvolněte háček. Za účelem zpětné montáže nasuňte lištu na rameno stěrače až k příchytce, ujistěte se, že správně zapadla, a spustte rameno stěrače.